Prodej na červenou, jasně. No, hlavně, že si hraješ s telefonem, ty. Vole, snad mám přednost, ne? Já prdel, ne? Ty vole, co to tam je zase za debila vepředu? Za kterým se všichni sračkujeme. Nějakej dodávkář, ty vole. Jo, tak ty jsi vybral dobrý. Dobrý čas na předjíždění, proti auto, výborně. Tady jede kolona aut a ty začneš předjíždět, ty vole, že se tam někam vecpeš, to je dobrý nápad. Jo, znova, jasný. A ještě v mlze, samozřejmě proti auto. Ty vole, ty jsi to tam prohučil, ty vole, co ty bych chtěl po hlavní, ty debile. Čepičář, pražský. To je, nebože. Tam dobře vyjel, ty jo. To mě zájem. Tak co? Co mu tady dáváš? To není šťastný nápad, vole. Sice je to fajn, že ho chceš pustit, ale zrovna v tomhle místě to není dobrý. Musel jet dávno, jel na červenou. Jo. To bude primový zip, prima zip, jasně, super zip. Že jo.
Jasně. Chlapci, co to tady vyvádíte? Tak jedem. Šediváku jeď.